Životy dětí se někdy ocitají na křižovatce. Spolu s nimi i jejich práva. Rodiče někdy zapomínají, že děti vnímají jejich dospělácké problémy velmi citlivě. Děti potřebují vhodné a srozumitelné vysvětlení ve správný čas. Tohle je naše rodina. Mamka, taťka, brácha a já. Já jsem ta červená. Poznali jste mě? Vždyť to je jasný. Mám přece tužku v ruce. Jo, to jsem já. Já totiž hrozně ráda kreslím. Tady jsme v kuchyni. Mamka dobře vaří. Mně se mamka moc líbí. A přitom jí táta nadává, že je tlustá a nic neumí. Mamka je pak mrzutá a říká mu, že on se zase neumí postarat o rodinu. Táta se pak zlobí a pracuje dlouho do noci. Nikdy ani nepřijde domů. Tohle je náš pokoj s bráchou. Ta madrace na zemi, ta je mámy. Ach jo, spí teď s náma. Táta si přived domů nějakou kamarádku, že prý bude u nás bydlet. Tady to je naše předsíň. A tohle je táta s mámou. Hádají se. Ani se mi tam nevešli celý. Všude je teď málo místa. Táta chce, aby jsme ty jeho paní říkali teto. Ale my jí tak říkat nebudeme, protože to žádná teta není. Maminka se kvůli ní moc trápí. A táta na nás teď pořád křičí. Křičí taky na mamku, že nás rozmazlila. A maminka nic nedělá, jenom pláče. Je to u nás teď divný. Já se dneska v noci počůrala. To už se mi dlouho nestalo. A brácha nosí ze školy blbý známky. Mamka s ním už nedělá úkoly. Pak k nám přišla tahle paní. Moc se jí moje obrázky líbily. Ptala se, co je na nich. A já jí všechno ukázala. Potom se ptala na divné věci. Třeba jestli chci být s mamkou nebo s tátou. Co je tohle za otázky? Chci, aby to bylo stejný, jako dřív. Když se máma s tátou vrátili od soudu, tak nám řekli, že nechtěli, aby to dopadlo takhle. Jakože už nebudou bydlet spolu. A rozvedou se. Táta se s tou paní odstěhuje od nás bytu. Ale můžeme se s ním vidět, jak budeme chtít. A mamka už spí zase v ložnici. Je tam sama, ale už tolik nebrečí. Je to horší než dřív, když se mámka s taťkou měli rádi. Ale pořád je to lepší, než když jsme tu byli všichni pohromadě a byli na sebe zlí. Jak si myslíte, že by to s Lucinkou a jejím bráškou dopadlo, kdyby si rodiče u soudu neuvědomili, jak se chovali ke svým dětem? Kdo další by měl hájit jejich práva?